pojďme si povídat o másle. Máslo, tato jednoduchá potravina, má v našich životech mnohem větší význam, než si možná uvědomujeme. Je to jednoduchá potravina, kterou najdeme v kuchyních po celé České republice. Máslo je základní složkou mnoha tradičních českých jídel, od pečiva až po omáčky. Ale je to víc než jen pomazánka. Máslo je symbolem domácí pohody a tradice, které se předávají z generace na generaci. Máslo může být také symbolem ekonomické reality. V roce 1989, kdy Československo procházelo dramatickými změnami, bylo máslo jedním z ukazatelů ekonomické situace. Kolik másla jste si mohli koupit za průměrný plat v roce 1989? Tehdy bylo máslo nejen potravinou, ale i měřítkem dostupnosti a životní úrovně. A co dnes, v roce 2024? Jak se změnila dostupnost másla a jeho cena v porovnání s průměrným platem? Dnes je máslo stále běžnou součástí našich nákupů, ale jeho cena a dostupnost nám mohou říci hodně o ekonomických změnách. Odpovědi prozradí hodně o tom, jak se život v České republice proměnil. Srovnání rodinných snídaní v roce 1989 a dnes ukazuje nejen změny v ekonomice, ale i v životním stylu a hodnotách. Nejde samozřejmě jen o máslo, jde o celkový obraz toho, jak se změnily naše nákupy a co to znamená pro naši každodenní realitu. Jaké další potraviny byly tehdy běžné a jaké jsou dnes? Jde o pochopení toho, jak ekonomické změny ovlivňují každodenní život, jak se změnily naše zvyky, naše stravování a naše očekávání od života. Porovnáním toho, kolik si můžeme koupit za své výdělky tehdy a nyní, uvidíme, jak daleko se Česká republika dostala. Ekonomický růst a změny v životní úrovni jsou zřejmé, ale je důležité si uvědomit, jak tyto změny ovlivňují naše každodenní životy a jak se odrážejí v tak jednoduché věci, jako je máslo. V roce 1989 byla Česká republika úplně jiným místem. Byla to doba plná změn a přechodů, kdy se země začala otevírat světu po letech izolace. Lidé se snažili přizpůsobit novým ekonomickým podmínkám a životnímu stylu. Průměrná měsíční mzda se pohybovala kolem 3500 korun. To bylo pro mnoho rodin výzvou, protože ceny základních potřeb byly stále vysoké. Lidé museli pečlivě plánovat své výdaje, aby vyšli s penězi. Kilogram másla stál přibližně 30 korun. Máslo bylo základní potravinou, kterou si lidé nemohli dovolit kupovat každý den. Bylo to luxusní zboží, které se často používalo jen při zvláštních příležitostech. To znamená, že si průměrný pracující mohl za svůj měsíční plat koupit asi 116 kg másla. Ale to bylo jen teoreticky, protože lidé museli kupovat i jiné věci, jako je chléb, mléko a další základní potraviny. Ale máslo nebylo to jediné, na co lidé mysleli. Každodenní život zahrnoval mnoho dalších výdajů, které musely být zohledněny. Rodiny musely pečlivě plánovat své nákupy a často se musely obejít bez některých věcí. Maso, další základní potravina, bylo také značným výdajem. Cena masa byla vysoká a mnoho rodin si ho nemohlo dovolit kupovat pravidelně. Maso bylo často považováno za luxus, který si lidé dopřávali jen při zvláštních příležitostech. Litr benzínu byl relativně levný, ale vlastnit auto byl luxus, který si mohlo dovolit jen málo koho. Většina lidí se spoléhala na veřejnou dopravu nebo chodila pěšky. Auto bylo symbolem statusu a pohodlí, které nebylo dostupné všem. Přetočme si to do roku 2024. Průměrná měsíční mzda se výrazně zvýšila na přibližně 45 000 korun. Máslo nyní stojí kolem 60 korun za kilogram. S těmito čísly si průměrný pracující může dovolit koupit přibližně 750 kg másla měsíčně. To je pořádná hromada másla. Toto dramatické zvýšení kupní síly se netýká jen másla. Češi si nyní mohou dovolit širší škálu zboží a služeb, včetně více masa, dovážených potravin a dokonce i aut. Příběh o másle je jen jedním z příkladů. V roce 1989, kdy se lidé procházeli uličkami obchodů, byly ceny potravin a dalších základních potřeb výrazně nižší než dnes. Ale co to znamenalo pro průměrného spotřebitele? Jak se změnily ceny a mzdy v průběhu let? Podívejme se na další produkty. V roce 1989 byly regály plné různých výrobků, ale výběr nebyl tak široký jako dnes.
Lidé často museli stát fronty na základní potraviny a luxusní zboží bylo vzácné. V roce 1989 stál kilogram hovězího masa kolem 100 korun. Maso bylo považováno za luxusní položku a ne každý si ho mohl dovolit pravidelně. Bylo to období, kdy se lidé museli pečlivě rozhodovat, co si mohou dovolit koupit. Dnes je to kolem 250 korun. I když se cena zdvojnásobila, je důležité si uvědomit, že se také výrazně zvýšily mzdy. Lidé dnes mají více peněz na utrácení a mohou si dovolit více luxusních položek, jako je kvalitní maso. To se zdá jako velký skok, ale pamatujte si, o kolik se zvýšily mzdy. V roce 1989 byla průměrná mzda mnohem nižší než dnes. Lidé museli pečlivě plánovat své výdaje a šetřit na větší nákupy. V roce 1989 jste si mohli koupit za průměrnou mzdu 35 kg hovězího. To znamenalo, že maso bylo pro mnoho rodin luxusem, který si mohli dovolit jen občas. Nyní si můžete koupit 180 kg. Díky vyšším mzdám a lepší ekonomické situaci si dnes lidé mohou dovolit více potravin a dalších základních potřeb. Stejné je to i u dalšího zboží. Ceny se zvýšily, ale mzdy rostly ještě rychleji, což znamená, že si lidé mohou dovolit více než kdykoliv předtím. Pivo v hospodě stálo v roce 1989 kolem 5 korun. Bylo to oblíbené místo setkávání, kde si lidé mohli odpočinout a užít si společnost přátel. Dnes je to kolem 50 korun. I když se cena zvýšila, pivo zůstává oblíbeným nápojem a lidé si ho mohou dovolit častěji díky vyšším mzdám. Benzín stál kolem 10 korun za litr. Cestování bylo dražší a lidé museli pečlivě plánovat své cesty, aby ušetřili na palivu. A nyní je to asi 40 korun. I když se cena zvýšila, moderní auta jsou efektivnější a lidé mají více peněz na utrácení za palivo. Ve všech případech, i když ceny vzrostly, mzdy vzrostly rychleji. To znamená, že si lidé mohou dovolit více zboží a služeb než kdykoliv předtím. Což znamená, že si lidé nyní mohou dovolit více. Dnešní spotřebitelé mají širší výběr, lepší kvalitu a více možností, jak utrácet své peníze. Ekonomický pokrok přinesl mnoho výhod, které zlepšily kvalitu života pro mnoho lidí. Co se stalo? Jak to, že se česká kupní síla tak posílila? Odpovědí je kombinace faktorů. Přechod na tržní ekonomiku po roce 1989 přinesl konkurenci, inovace a zahraniční investice. Tyto síly stlačily ceny mnoha výrobků a vytvořily nová pracovní místa s vyššími mzdami. Klíčovou roli sehrál i vstup České republiky do Evropské unie v roce 2004. Otevřely se tak nové trhy pro české zboží a služby a došlo k dalšímu hospodářskému růstu. Je důležité si uvědomit, že ekonomická změna je složitá. Zatímco mzdy vzrostly, vzrostly i náklady na některé zboží a služby, zejména na bydlení a zdravotní péči. To znamená, že i když si lidé mohou koupit více másla nebo hovězího masa, stále mohou mít potíže s vyžitím, zejména ve velkých městech. Propast mezi bohatými a chudými se v některých oblastech také prohloubila. To znamená, že se o plody hospodářského růstu nepodělili všichni stejnou měrou. I když je celkový obrázek pozitivní, je důležité si uvědomit, že z těchto změn neměli prospěch všichni stejnou měrou. Někteří lidé přišli o práci během přechodu na tržní hospodářství. Jiní zjistili, že jejich dovednosti již nejsou potřeba. Problémy, kterým tyto skupiny čelí, zdůrazňují potřebu politik, které podpoří ty, kdo se jen těžko přizpůsobují měnícímu se ekonomickému prostředí. Příběh o másle a kupní síle v České republice nám připomíná, že hospodářský pokrok je cesta, nikoli cíl. I když se toho hodně podařilo, výzvy přetrvávají. Česká republika musí do budoucna najít způsoby, jak udržet hospodářský růst a zároveň zajistit, aby se o jeho plody dělilo spravedlivěji. Až budete příště v supermarketu, věnujte chvilku tomu, abyste ocenili hojnost dostupného zboží. Ten jednoduchý akt nákupu másla představuje mnohem větší příběh. Příběh pozoruhodné ekonomické transformace České republiky. Je to příběh o odolnosti, přizpůsobení a nakonec i o pokroku. A je to příběh, který se dnes dále odvíjí.